A tady další dotaz. Hrozí školám pokuty v případě špatného zabezpečení? Kdo bude zodpovědný pak? No, tak to zase souvisí s tím prvním dotazem. Určitě to není, ten záměr nemá být jakoby takový, aby určitě minimálně v té první fázi někoho trestal. Jo, už když si to třeba vezmeme i právě na základě jako toho, jakým způsobem provádí nebo v minulosti prováděla kontroly právě pro oblast kritické informační infrastruktury té naší státní, prostě jakoby náš úřad nebo naš jo, tak i zde bylo nějaké jako náběhové období a spíš to fungovalo jako metodická podpora. Předpokládám, že určitě by to bylo formou té metodické podpory, to znamená, že bychom nejprve chtěli, aby vůbec školy dostaly. Na to potřebujete samozřejmě jinak finanční prostředky, potřebujete na to ty odborníky, jo, to my si všechno uvědomujeme. Teďka spousta těch škol nemá ty vlastní odborníky zatím k dispozici, takže jsou tam potřeba zase nějací externí odborníci, které by zas měl někdo jakoby nějakým způsobem řídit. Jo. Takže jako vnímáme to jako nějaký komplexní systém, nebude to určitě ze dne na den a proto není ani možné očekávat, že bychom a už vůbec ne my, ale prostě, že by ten systém jako chtěl jít okamžitě pokutovat, ne. Opravdu by bylo záměrem to, aby školy byly ochráněny, aby byly ochráněny data, aby byly ochráněni uživatelé. A v případě, že by potom samozřejmě následovala nějaká správní část, tak určitě až po nějakém náběhovém období, kdyby bylo prostě dostatek prostoru pro to, aby ty školy by mohly být vůbec takhle zajištěny. Ale jak říkám, bavíme se o záměru, tady taková akce určitě jako nebude otázka jednoho dne, jo, takže musíme počítat s tím, že minimálně jako když, a teď to berte jako vyloženě můj osobní názor, ale v případě, že budujete nějaký takový systém, tak minimálně jako rok vůbec na vystavění nějakých základů a pak prostě třeba jako rok na vůbec nějaké rozběhnutí v pilotu. A ty piloty třeba jakoby, když budeme pilotovat tento rok, což by teoreticky měl být taky záměr, aby školy měly možnost si to vlastně vyzkoušet, tak předpoklad je takový, že pak nějaké náběhové fáze by byly třeba minimálně jedna až dvě náběhové fáze.